Vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, vážení poslanci, dovolte, abych se stručně představil. Jmenuji se Marek Dobeš, vystudoval jsem Fakultu sociálních věd Univerzity Karlovy. V podstatě velmi záhy jsem začal pracovat nejen jako novinář, ale velmi brzy jako autor. V České televizi jsem shodou okolností, nebo možná zákonitě, debutoval svým prvním krátkometrážním filmem. Následně jsem vymyslel námět a napsal scénář například seriálu Místo nahoře. Dále jsem jako autor pokračoval knížkou Vánoční příběh. Jsem podepsán pod původním scénářem filmu Jan Žižka, který letos půjde do kin. Domnívám se, že většina mých projektů měla nějaký veřejnoprávní přesah, ať už byla měna pro Českou televizi nebo pro jiná média. Byl jsem zároveň coby autor členem Rady asociace scenáristů a režisérů. Měl jsem díky tomu příležitost být vlastně u prvních schůzek s tím současným vedením České televize. Mohl jsem se učit od Miroslava Adamce, tehdejšího předsedy, sledovat jeho negociační práci s panem generálním ředitelem, s pány Myslíkem, Maxou a dalšími špičkovými manažery České televize a učit se od něj, jakým způsobem ve spolupráci s Českou televizí prosazovat některé autorské záměry. Proto také se domnívám, že je velmi nešťastné ta úvaha pana generálního ředitele současná, že v rámci snižování nákladů by omezil původní českou hranou tvorbu. To se domnívám, že je, pokud by tato úvaha vešla v praxi, tak se domnívám, že by to bylo velmi nešťastné. Domnívám se zároveň, že v České televizi jsou zdroje, že je to otázka alokací těchto zdrojů. Nemyslím si, že v současné chvíli, kdy se na nás s velkou pravděpodobností řítí obrovská finanční i společenská krize, tak se nedomnívám, že bych se měli zvyšovat koncesionářské poplatky. Myslím si, že to nebude průchozí. A myslím si, že by se zdroje měly najít uvnitř České televize. K tomu bych se ještě vrátil. Já jsem díky tomu, že jsem pracoval v té radě asociace režisérů a scenáristů, tak jsem měl možnost jezdit do zahraničí. Ovládám, myslím, poměrně dobře angličtinu, pasivně němčinu a ruštinu, takže jsem si mohl povídat nejenom v rámci valných hromad Federace evropských režisérů v průběhu těch panelů, ale mohl jsem si povídat i v zákulisí s tvůrci z celé Evropy. Tehdy tam ještě byli tvůrci z Velké Británie, kteří měli zkušenost s prací v televizi BBC a s těmi jsme si mohli napřímo my jako delegáti z České republiky povídat o podmínkách autorů v České republice. Osobně se domnívám, že podmínky autorů v České republice by mohly být výrazně lepší, a to nejenom finanční, ale i co se týče péče autory, a že by se to odrazilo v kvalitě původní české tvorby, která podle mého názoru je velmi důležitá obecně. Kdybych to chtěl totálně zjednodušit, tak řekněme, že horší podmínky v těch tradičních evropských zemí, než čeští autoři mají pouze autoři z Řecka. Já jsem zároveň taky pracuju jako nezávislý producent, neustále si hraju z rozpočty různých projektů, ať už jsou to dokumenty, krátkometrážní tvorba, celovečerní tvorba, hraju si s čísly a dovedu si představit úspory, ke kterým by došlo uvnitř České televize. Domnívám se, že digitalizace umožňuje zmenšovat štáby, umožňuje používat levnější technologie, umožňuje zrychlovat ty procesy. A stejně tak se domnívám, že některé kanály by si zasloužily přehodnocení. Domnívám se, že například ČT Sport, že by nemusel mít ten rozsah, který má, a domnívám se, že ČT 3 by mohl být zrušen a ty reprízy, které tam vidíme, mohly být převedeny jinam, aby autor, český autor, dostal lepší propagační podmínky, lepší finanční podmínky a dostal příležitost odvádět, obzvlášť teď v době krize, odvádět tu nejlepší možnou práci. Děkuji. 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 Děkuji.
Děkuji. Já jsem si říkal o té české televize, jsem monitoring realizace odboru zvětšování štábů, takže vládní česká televize má 3000 nějakých zaměstnanců. Jak se nějakým způsobem řešil, že v tuto chvíli ten operaz musel v tom rozpočtu v pozicionářských poplatcích v reklamě do zaměstnanosti a tak nějak? Děkuji. Děkuji za tento dotaz. Ano, Česká televize má bezmála 3000 zaměstnanců, na jejich mzdy a daňové odvody odchází ročně 2 miliardy korun a Česká televize deklaruje, že tyto 3000 zaměstnanců ročně odevzdají, tuším, že 6 hodin původní tvorby, což je ale opravdu velké ze všeobecnění, protože stejně jako knihu napíše spisovatel, a říkám to, protože jsem byl nominován mimo jiné obcí spisovatelů, tak to chci zdůraznit. Ale na kvalitě té knihy po stránce obsahové už nemá takovou míru zodpovědnosti a přínosu například vazač. Tak stejně tak ty technické profese v České televizi podle mého názoru nemají takový přínos na tu původní tvorbu jako autoři. Tedy domnívám se, že úspory by se daly najít i v této oblasti ve snížení počtu zaměstnanců České televize. Já děkuji za odpověď. Pane předsedo, vážení kolegové, jsem hezký den, vám. Já navážu na ten dotaz pana předsedy. Vy jste to poměrně podrobně popsal svou představu o možnosti úspor v České televizi. Víme, že rezervy už delivery a patrně de facto byly spotřebovány. Vy jste to popsal v takovém smyslu, že by nastaly lepší podmínky pro autorskou tvorbu. Nebylo by to na úkor třeba zpravodajství? To je opravdu takový divadní dotaz. Ano, děkuji. Rozumím. Já se domnívám, že by to nemělo být na úkor zpravodajství. Domnívám se ale, že by to mělo být na úkor kanálu, které jsem zmínil a zmíním ještě jeden. Domnívám se, že v současné chvíli, pokud by se došlo ke shodě, že koncesionářské poplatky nelze zvýšit kvůli situaci ve společnosti a výhledům na situaci ve společnosti, tak se domnívám, že některé kanály, které jsou v tuto chvíli samostatně fungujícími kanály České televize, by se měly omezit, co se týče nákladů, to je ČT Sport. Já jsem pro Fotbalovou asociaci České republiky natočil dokumentární seriál ke 120 letům organizovaného českého fotbalu, takže se mi to neříká snadno, protože jsem měl příležitost spolupracovat se stříhači České televize a profesionály z České televize. Nicméně domnívám se, že ČT Sport by se mohl omezit, domnívám se, že Dčko by se mohlo spojit s ČT2 a nebo nějakým způsobem jinak strukturovat. A domnívám se, že by se měl zrušit kanál ČT3 s těmi reprízami. Děkuji vám za zprávu. Děkuji, hezký den. Můj dotaz směřuje podobným směrem. Chápu to, že ty reduce, o kterých mluvíte, jde o to zvyšovat kvalitu při snížení kvantity určité. Chci se zeptat, kdyby nebylo to situace, že bychom museli řešit peníze, prostě máme opravdu svobodnou vůli. Jestli je naopak něco, v čem jste ten obsah nebo něco rozšířil, jestli vám tam něco chybí. Říkám, máme tu situaci, že nemusíme řešit peníze třeba. Ano, děkuji. Já se domnívám, že Česká televize odvádí tu práci, kterou má v rámci toho, že je to veřejná služba, že odvádí perfektně. Zároveň se ale domnívám, že tam jsou některé možnosti zlepšování. Jedna z nich, jak už jsem říkal, je péče o autory. Já si pomůžu příkladem, když jsem měl tu možnost mluvit s kolegy z BBC, tak si nemůžu nespomenout na Johna Cleese, který napsal a nebo spolupracoval na projektu Monty Python's Flying Circus, což je v podstatě jeden ze dvou projektů, které si člověk vybaví, když uslyší slovo BBC. Monty Python's Flying Circus. Ano, pane ministře, možná vy politici byste předřadili. Když zapřemýšlíme nad tím, co se nám vybaví jako ta opravdu jako největší standarda, která vyšla z České televize, tak je to Nemocnice na kraji města. Čili já bych očekával, že dneska přijde něco,
co tu nemocnici na kraji města v pocitu těch diváků překoná. A domnívám se, a tím se vrátím k vašemu dotazu, že to může být i díky zvýšené propagaci. Protože například na vysílání České televize může mládež, dneska se tu hovořilo o mladých lidech a o tom, že tu Českou televizi třeba sledují méně, než bychom si přáli, běží seriál TBH, což je seriál krátkometrážní, je vysloveně cílen na základní školy a na středoškolskou mládež a o tom seriálu, troufnu si tvrdit, nikdo z vás neslyšel, tak to je propagace. A když jsem mluvil o tom Johnu Cleesovi, tak je to vyhledávání autorů a jejich podpora, protože John Cleese v jednom rozhovoru prohlásil, že kdyby ho cíleně oslovila BBC, tak on by dělal to, co vystudoval, to jsou práva. Ale BBC mu nabídla lepší podmínky než právníkovi ve Velké Británii a tak máme možnost sledovat projekty, které jsem zmínil. Čili tak to na vaši otázku. Děkuji za možnost položit dotaz. Pane magistře, my tady jako hodně mluvíme trošku jako kdyby byl vybírán nový ředitel České televize, protože je jasné, že ti radní, kdo jejich práce samozřejmě rozpočet kvalitě a tak dále, ale to krajní práce je trošičku někde jinde. A protože já vím, že vy sledujete i práci Rady České televize, zaujala vás v poslední době nějaká stížnost? Já bych jenom odpověděl na vlastně jako nevyslovenou polovinu té první polovinu vaší otázky v tom smyslu, že ano, jsem si vědom toho, že Rada České televize ze zákona má limity. Proto jsem také zmiňoval Asociace režisérů scenáristů, bylo nás tam 9. Jednak ten princip toho kolektivního orgánu vám úplně neumožní prosadit okamžitě cokoliv, s čím jednotlivý radní přijde. Musí tam být nějaký konsenzus a to samo už o sobě tu práci zpomaluje. My jsme za celou dobu fungování rady, když já jsem byl tehdy členem, prosadili například takzvanou bestsellerovou doložku do autorského zákona. Uvidíme, jak to bude dál schváleno na základě zkušeností německých zemí, kdy ta bestsellerová doložka říká, že pokud autor v době, kdy to vznikalo, ještě netušil, jaký úspěch bude jeho dílo mít, že by měl být potom zpětně ještě doodměněn, aby byl podpořen pro další práci. Stejně tak si jsem vědom toho, že Rada České televize schvaluje, Rada České televize může reflektovat, ale nesmí vstupovat do programu České televize a ovlivňovat ho. A abych odpověděl na vaši otázku, ano, v tom posledním záznamu z jednání Rady České televize mne překvapilo, že pan generální ředitel na základě doporučení z Nitra České televize odmítl vydat Radě České televize informaci o tom, kolikrát byl jeden konkrétní politik zván do diskuzních pořadů. A já se domnívám, že Česká televize by v tomto měla jít příkladem, že by měla být naprosto transparentní a že by neměla z fungování České televize tajit absolutně nic občanům, protože ten vztah občan a Česká televize je postaven především na důvěře. Děkuji. Já také děkuji. Čestné a pozitivní panu Bešovi. Děkuji vám za váš čas.